Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Ahoj, tady Lukáš z Colossus.cz a dneska si vyzkoušíme a koukneme se pořádně na další věcičku z řady T4E od Umarexu. Jedná se o nejsilnější vlastně věcičku, co najdete v naší nabídce. Zároveň s největším kalibrem, kalibr 68, nějakých 17 mm a tahle hračička má 40 joulů, jo? Takže těšte se, fakt budeme vyzkoušíme, co to dokáže. Takže máme tady brokovnici T4E Umarex HDX 68, vyrábí se v 16 nebo 40 joulech, my tady přímo máme tu 40 joulovou, je to opravdu to nejvýkonnější, co ten Umarex nabízí v té kategorii T4E na ty projektily, ten kalibr 68, jak je to v tom názvu. Vidíme, určitě jsou klasické mířidla, světlovodná muška, je tady rizlišta, potom není problém na to dát ze spodu třeba laser, nahoru kolimátor, případně nějaká svítilna, která poslouží i třeba za oslnění toho protivníka. Fakt jako je to super, je to velké, je to tak jak všechny ostatní z takového polymeru tvrdezeného, kvalitního, s hodně kovovými částmi, jo, kdy pod tím plastem jsou kovové části, působí to hodně bytelně, kvalitně, cítím se, jak bych to držel jako fakt v nějakém americkém filmu, jako nějaký hrdina policajský. Každopádně samozřejmě je pojistka, která je potom tady u spouště kousek otištěno, zajištěno. Vepředu tady mi to tak připadá, že tohle, kdybych ani někoho tím napíchnul a jako bodnul, tak se ubráním, i když mi nebudu čím střílet. Určitě není to ideální k nošení někde po venku prostě a mít to u sebe. Je to spíš fakt ideálnější někdy dům, chata, mít to připraveno k dispozici a myslím si, že s tím buď zastrašíte nebo zneškodníte víceméně kohokoliv. Jako, jo. Je to už prostě pořádný gvér tohle. Jako fakt super. Takže podíváme se teď na samotné nabíjení koulema prostě toho HDX-a. Jsou dvě varianty. Buď to se dá nabíjet z přední částí, což možná mi přijde jako jednodušší možná. Pak je efektní nabíjení tady z boku, které k tomu potřebujeme takový adaptér, který je schovaný tady dole. To si ukážeme za chvilku. Teď se pojďme podívat na to nabíjení ze předu. Je tady krytka, kterou jednoduše odšroubujeme opatrně, protože je tam pod tím pružina. Tak vám to neulítne někde pryč. Pružinu se vytáhne, ale pozor, teď je třeba vytáhnout ze spod takový oranžový kolík, takový kulíčko na předku, který tam dáme, který nám potom podává ty samotné kulíčky. Jo. Celkem do toho zásobníku se vleze nějakých 16 koulí. No, já tam strkám jednu za druhou prostě. Můžete použít různé druhy těch kulíček. Určitě nedoporučujeme paintballové kulíčky z barvicí, ty ne, ty v takovém výkonu se rozprsknou. Pak určitě bych tam nedával ty Precision, protože jsou to takové kloboučky, které se tam, tím, že to se dává ze šikma, tak to tam nebude. Jak my tam dáme ty kulíčky, já jsem jich tam dal méně, dáme zpátky zase postupně. Teď už to půjde trošku hůř tam dát ta pružina, protože už tam máme ty kulíčky. Takže opatrně vezmeme, dáme a hezky zašroubujeme zpátky. Tak a druhou možností je za použitím adaptéru, který vlastně v pažbíčce ze spodu vytáhneme. Dáme si vlastně dovnitř. Tak se nám to teda podařilo dát. Je to tam třeba opravdu zasunout až dolů, ať vidím, že to vlastně spadá přesně tak, aby tam ty kuličky šly krásně dát.
No a teď už tam dáváme jednu kulíčku za druhou, prostě tlačíme. Je to trošku, si myslím, horší, hlavně u těch gumových kulíček, že to tam prostě nejde tak dobře dát. Asi to lepší plnění a rychlejší bude to nasypat prostě tou pružinou. No. Bez toho adaptéru tady toho by to nešlo asi vůbec. Jako. Teď zkusím ho vytáhnout. Je to zase hůř. No, nevím, radši osobně doporučuji fakt používat verzi tu plnění ze předu, kdy to odšroubuju, pružinka, tlačítko, jedu, naplním to rychleji. Takže teď se podíváme na samotné zprovoznění zbraně vložením bombičky. Tím, že to je 40 joulová verze, to znamená ta full power, ta nejsilnější z těch T4E, co vůbec ten Umarex nabízí, je to poháněno pouze 88 gramovou bombičkou, kterou si za chvilku ukážeme, jak se tam vkládá. Samozřejmě se dá dokoupit i speciální adaptér k této verzi, s tím, že tam budou na dvě 12 gramové bombičky, ale ten výkon bude nějakých pouze do 24 joulů nebo 24 joulů. Ten adaptér má ale výhodu toho, že má emergency propíchnutí, napíchnutí okamžitého vlastně použití těch bombiček. Když pokud tam teď budeme vkládat tu 88 gramovou bombičku, kterou mám tady Umarex klasickou, bohužel je to, jakmile to nakroutíme, propíchneme, tak je to třeba používat. Jo, nemá to vlastně ten emergency čudlík na propíchnutí bombičky až v případě vlastně aktuálního použití při sebeobraně. Jo, takže klasicky natočíme, dáme, pěkně vlastně už lehce dokroutíme, žádné násilí, nic. Hned vidíme, že bombička je aktivní, zase ten čudlík s červeným proužkem se vyskočil a tudíž můžeme přistoupit ke samotné střelbě. Takže nachystali jsme si zase pár těch dělotřísek, je tam asi 4 ty desky, nějaký terčík a budeme zkoušet nějakou průraznost. Máme nabito rubble bally obyčejné, praktisy, pak máme stylovky a pak máme RBIčka s tím kovovým jádrem. Jo? A ještě nezapomeňte na jednu věc, jak budete nabíjet předkem, tak si dajte pozor na ten přední čepičku, ten krytek. Je tam ta pružinka, on nám to udělalo plink a hledali jsme a hledali. Všechny rádce jsem přizval, ale nenašli. Hele, takže vyhodnotíme střelbu teďkom, jo? Střelil jsem takovou na přesnost. Střelil jsem párkrát do hlavy a pak všechno jsem na trup, jo? Střílíme nějakých 11-12 metrů. Myslím si, že ta délka hlavně prostě udělala svoje a ten soustřel je fakt jakoby super v tom, že prostě třídaný tadyk, zbytek tady jedna ulítla, ale jinak prostě si myslím, že co se týče přesnosti na těch 12 metrů, je to výborné. Samozřejmě kdyby se tam nemělo něco tvrdšího, tak to je ta dřevotříska a to se úplně rozstřelí, jo, jako. Teď vyzkoušíme teda tu průraznost jednotlivými vrstvami, budeme tam mít ty kuličky rubble steel, jo, ty stýlové s tím ocelovým práškem. Takže důležité je, přátelé, jakmile tam nabijete klíčky, dát tam zase nakonec toto a na to dát tu pružinu. Jinak se vám stane to, co jste možná lidi před chvilkou, že se tam zase zašprajcne a nebude to podávat dále, že?
délky. Tak, teď si porovnáme ty výstřely. Střelili jsme stylovými kuličkama. Pořád říkám, že jsme u HDX 68 40 joulů. Koukneme se, jak to dopadlo, ty výstřely na tom kartonu, tak jak jsme zkoušeli i v minulých videích, kdy jsme stříleli z revolveru 16 joulového HDR 68. Schválně porovnáme, jak to dopadlo. Jak jsme už viděli předtím, jak jsme stříleli na ten terč, opravdu ten soustřel je suprový, tam není co řešit, tak předpokládám, že na 20 metrů trefíte člověka jak nic. Jo? Účinek je dobrý, podíváme se, kde to skončilo a je to takové nějaké spojené. Jasně. Takže vidíme, že vlastně všechny rány prošly těmi kartony, co jsou tady. A pak se zastavili, je možné, že i kulička o kuličku nějak se dali, takže jo, tady ten je vlastně skrz, jo. Tady ta kulička jde, tady ta kulička prolítla by. No, jak se to dobře trefilo, prostě to proletí. Má to sílu velkou, opravdu těch 40 joulů jde znát a hlavně ten soustřel, takže určitě ne to. A jenom si zopakujme, je to 5vrstva lepenka, karton, je tady 8 vrstev v jednom tom svazku, takže 8 vrstev a pak tady, kromě, jak jsme říkali, ten jedna proletěla, takže to má tam 16 vrstev 5vrstvého kartonu. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make it. Takže v tomhle videu jsme zjistili a vidíte to sami, opravdu co se týče přesnosti, je to fakt na dobré úrovni. Stříleli jsme na nějakých 12 metrů, trefili jsme i rajče, jabko, sice rajče bylo takové houževnaté, ale nakonec jsme ho dostali. Sestřelili jsme ho pěkně, a takže to je super. Průraznost tam je taky vysoká, myslím, že se to hodí a opravdu si myslím, že jakmile uvidí, že jste vyšli ven s tímhle nějaký týpek, který vás bude chtít někde něco vykrást nebo napadnout někde nebo na chatě, chalupě, protože sebou to asi neponesete, tak si myslím, že je zdrhne, aniž byste to začali používat. Jo. Takže si myslím, že to je jako na tu sebeobranu super. Jediná možná nevýhoda při těch 40 joulech je chybějící možnost to emergency propíchnutí. Jo, na samotnou bombičku jsme opravdu vystřelili nějakých 50 vystřelů, pak to šlo hodně dolů už znát razantně. Jo? A nezapomeňte, sledujte i příští video.